Rychlepreps jsou mega sportovní, mega chytří a mega motivovaní. Ale jedno teda nejsou. Nejsou Wondercold. Bitvu zkouzli, svedli jsme a byli na koni. Jsme jediní, co tohle můžou říct. Kentrlot, jo, to jsme my, to jméno ať zní. Letos vyhrajem hry přátelství. Spolu budem Wondercold už na pořád. A konečně náš čas přichází. Pojí nás víra v kouzelné přátelství. A v to věc jsme to my, kdo pak to nakonec vydrží. Nejsme holky jako dřív, teď jsme jinačí. Překonali jsme všechny nástrahy. Překonali všechny nástrahy. Kentrlot jsou spolu, vždycky nad věcí. Ať nám první cenu připraví. Spolu budem Wondercold na pořád. A konečně náš čas přichází. Kdo pak